program jsem připravovala tak, aby se to hodilo jak na Vánoce, aby zazněla nějaká Ave Maria, a chtěla jsem taky, aby byl Dvořák, protože mám ho ráda a myslím si, že je fajn, když se zpívá prostě v Česku Dvořák. Češka by měla zpívat Dvořák. A francouzský koledy jsem tam dala proto, protože je teď zpívám a myslím si, že určitě lidi neznají, tak je to takový zajímavý. Rybnickou občankou jsem rok a půl, to bude vlastně 23. prosince, to bude rok a půl. A liší se to no, taky tím, že některý lidi z publika znám, tak je to samozřejmě, protože když se něco nepovede, tak ty lidi potom prostě budu potkávat pořád a budou si to pamatovat na to, když se vám něco někde nepovede a neznají vás, tak si řeknete, jo, dobře, ale ne, já myslím, že dneska ten koncert dopadl fajn i na to, že z toho mám jako dost a už jsem opravdu jako unavená. Za poslední dva měsíce jsem navštívila země, jako je Bulharsko, kde jsem zpívala v Sofii, potom jsem zpívala v Kazachstánu, v Almátě, já nevím, jak se to skloňuje, a potom vlastně ve Francii, a tam to je kousek od města Nantes. A Řevnický koncert nebyl tečkou za tím maratonem vánočním, ale vracím se zpátky do Francie, kde mám právě adventní jako koncerty v takovém velikánském divadle pro 3000 lidí, je to takový vánoční představení, tak tam zpívám několik francouzských písní. Pro mě typické Vánoce je to, že se sejde rodina spolu. Samozřejmě kapr, ale tak to, i kdyby tam ten kapr nebyl, ale je fajn, že se tam všichni sejdeme a jsme hezký a oblečený a všechno je nazdobený a to já mám ráda.